No, budeme se zabývat jednou velice důležitou a zajímavou témou. Budeme mluvit o osvobození od démonů a je to velice, velice důležité. Když Petr začal teď mluvit, tak jsem si uvědomil, že jsem před chvíli mluvil po slovensky, strhli mě tyto sestry cizojazyčné. Tak budu mluvit zase naší řeči, jo? Teda jsem rád, že mi rozumíte, že je to tak lehký pro nás všechny. Teda víte, že Bible učí o démonech, víte, že Bible ukazuje to, že existují démoni, že lidé můžou mít démonické problémy a že tyto problémy jsou strašné, když člověk čelí něčemu takovému podle míry demonizace, ale zároveň člověk může být velice osvobozen lehce od těchto sil právě kvůli tomu, že toto zjevení je v Biblii a v Biblii je i zjevení svatého ducha a je naděje a je způsob a je cesta k tomu, aby se člověk osvobodil a aby se osvobodil na základě svého vidění, světonázoru, na základě svého rozumu a tomu, co vidí. A je to klíčovým tématem z jistého pohledu křesťanství, aby byli lidé vysvobození od démonů, protože Boží království nebo práce svatého ducha nebo práce Boha v životě člověka by se dala charakterizovat tímto způsobem, že kdyby byla otázka, že jak to v křesťanství chodí, tak odpovědí by mohlo být to, že v křesťanství to chodí tak, že se káže slovo a pak jsou vyháněni démoni. Toto vidíme úplně přesně zaznamenáno. Ježíš vždycky, kamkoliv přišel, tak kázal slovo a na prvním místě vyháněl démony. Když učedníkům řekl, že mají jít, tak jedna z prvních znamení, to, co řekl, že mají učedníci Ježíše vyhánět démony z životu lidí. A když pozorujeme například v Markovi záznam, jak osvobodil prostě ultra silně posedlého člověka démony, tak předtím nejenom, že kázal Boží slovo, ale předtím kázal takové Boží slovo, řekl takové podobenství, které je jedno z nejsilnějších podobenství, jaké Ježíš řekl, anebo jedno nejznámější, teda Ježíš kázal a pak vyháněl démony. A když vyhánal démona z Gadarence, z toho posedlého v Gadaře, který měl legi, za chvíli to budeme číst, tak předtím Ježíš v Kafarnámu řekl podobenství o rozsévači. A podobenství o rozsévači je zároveň podobenství o kázání Božího slova anebo o vlivu Božího slova. Takže znovu říkám, že kdybychom měli charakterizovat křesťanství a vliv Boha, jak to Bůh dělá s lidma, jak s něma žije, jak s něma pracuje, jak je buduje, jak je osvobozuje, jak je uzdravuje, jak je žehná, jak je buduje, vyučuje, jaký má Bůh styl, tak bychom odpověděli, že se káže Boží slovo, pracuje Boží slovo a potom síla svatého ducha osvobozuje lidi od démonů. A teď, co jsou to démoni? Je jedna velká polemika o tom, že kde mají původ. Nikde v Biblii není zjeveno. O satanovi víme, že to je padlý anděl. O démonech víme, že nejsou padlí andělé. O démonech víme, že nejsou lidé, o démonech víme, že jsou to duchové, víme o nich, že jsou to zlí duchové, víme o tom, že patří do sféry autority satana, to znamená, že jejich skutky a jejich existence a jejich vůle
přispívá k tomu, aby se naplňovala ne Boží vůle. Nikde v Biblii nemáme ani nejmenší zmínku o tom, že by démon, co jen nějakým symbolickým slovem, skutkem sloužil Bohu anebo udělal něco pro Boží království. Takže jsou to v Biblii evidentně nepřátelé Boha, nepřátelé Božího království. Bible zjevuje, že přišel je Ježíš, řekli to v tom legionu, přišel si nás předčasně trápit. To znamená, že víme, kdo jsi ten syn Boží. Ježíš prokázal nad něma autoritu. To znamená, že jsou hodní odsouzení. Jedna z výkladů je, že můžou to být duchové, které byly duchové bytosti, které Bůh možná stvořil před Adamem a Evou, když Bible říká, že Bůh stvořil nebe a zemi nejdřív, aby se na ní bydlelo. A když Bůh něco stvořil, tak to stvořil dobré, je napsané. A Izajáš říká, že nestvořil zem, aby byla neladná a pustá, tohu a vohu. A na začátku Biblii je napsané, že Bůh stvořil nebesa a zemi a zem byla neladná a pustá. Známe to. A zem, a jeden z překladů z hebrejštiny může být, a že zem se stala neladnou a pustou. To znamená, že když se stalo něco, o čem Bible více nepíše, tak nějaký důvod přišel na zem a víte, že celá země byla obalená vodou, když Bůh tvořil nebe a zemi, když vyšla z vody sušina a potom, když za Noého zničil potopou svět, tak je napsané, že už více potopou svět nezničí, to jako by ukazovalo, že byl svět dvakrát zničený, protože za Noého byl zničený vodou a když Bůh tu neladnou a pustou zemi tvořil, obnovoval, tak byla zase, ne že zase, ale předtím je jako za Noého zalitá vodou. Tak je možné, že existoval svět, možná to byli lidé, možná to byly úplně jiné bytosti, které Bůh stvořil, které když se země z nějakých příčin, či to už byl Boží soud jako za Noého, stala neladnou a pustou, tak když zatopil zem a zničil celé to osazenstvo, tak možná duchové těch mrtvých bytostí jsou démoni. Možná. Ale to nevíme říci s jistotou, ale víme, že jsou to duchové a že něco mají společného se stvořením vrcholným a tím vrcholným stvořením je člověk, protože vyhledávají lidský těla, to znamená, že oni z tohoto je možné, že předtím měli těla a keďže od těla přišli, to znamená, to je stejný stav jako v hlubině a když s gadarencem mluvil Ježíš a s démony v něm, tak velice chtěli mít tělo a když měli být vyhnáni a byla volba, že je pošle do propasti, do Šeolu, tak nechtěli tam jít, chtěli raději tělo, uspokojili se i s prasečím tělem, že když nás vyháníš, tak nás umístí do prasat, ne do propasti. To znamená, že tělo preferují před působením bez těla. Jiné podobenství Ježíš říká, když je démon vyhnaný, tak chce se navrátit. To znamená, existují duchové a představte si, když Bůh stvořil člověka, tak vdýchnul do něho ducha. To znamená, že smysl má lidský život tehdy, když je v něm duch. Když odejde duch z člověka, člověk umírá. A pokud jsou toto zlí duchové, trápiči, nečistí duchové a přišli někdy o tělo a cpou se do života, do těla člověka, tak samozřejmě že i postrádají tělo. Jenže my jsme nebyli stvořeni proto, aby naše výplň byla démonická. My jsme byli stvořeni proto, aby jsme byli naplněni, aby náš duch byl rozvinutý v nás, zdravý, plný, v harmonickém vztahu k naší duši, k našemu tělu
A po případě ještě, aby jsme byli naplněni svatým duchem, to znamená, že aby jsme byli zkvalitněni, protože ten náš lidský duch pochází od ruach, od svatého ducha, kterého vdýchnul do člověka, když Bůh stvořil člověka. To znamená, že my máme místo v nás pro svatého ducha. To máme. Máme ho po stvoření, protože dýchnul do nás svatého ducha a když jsme od toho obživli, když jeho duch je život, tak může dýchat na mě furt. Na mě, do mě, hociak, lebo prostě z jeho ducha pochází život. Amen. Člověk potom v duchu zemřel, o to více, že můj duch je mrtvý, čiže když například nějaký člověk je mrtvý, se přitopí, tak taky se do něho dýchá a je tak solidně přitopený a mrtvý, že mu stačí aj dých člověka, cibulovej nebo jakej. Jen hlavně, ať mu dá někdo umělý dýchaní, že? Ať prostě ožije. Ježíš říká, jak se neobrátíte, tak jste mrtví ve svých říších a duch je, který oživuje tělo, nic neosoží. Amen. Duch a myslí svatého ducha, nemyslí démoni, protože démoni, když se spou do těla, tak duch je ta složka, která řídí člověka. A když ho řídí duch a ten duch je pod vedením svatého ducha, tak člověk je úplně prostě na boží obraz, boží vůle se v něm děje, úplně harmonický, to znamená, že duch se projeví v duši, duše se projeví cez tělo, stane se boží skutek, zjeví se boží sláva, všechno úžasné, prostě dokonale, potom toužíme, chceme, aby to prostě takhle úplně harmonicky fungovalo. Když má člověk mrtvého ducha, tak není duchovný, ale je duševný, je psychický, a teda řídí ho duše, tělesný, duše je součástí těla, vázaná na tělo, to znamená, člověk se správa podle těla, tak jako například zvířata, které prostě mají ducha jenom, aby byli živými dušemi, ale nejsou ty podstaty jako my, to znamená, že a nemají ducha a nemají pokazeného ducha a nemají pokazenou duši tak kvalitnou jako my. Rozumíte? To znamená, že když je pokazená Audi nová fatálně, tak je to prostě hodně komplikací, hodně chyb je v ní a je to prostě větší tragédie, jako když je pokazená cihla. Hej? Když je cihla zlomená, tak je prostě jenom zlomená. A velký rozdíl mezi zlomenou a nezlomenou cihlou není. To je celý příběh. Cihla a zlomená cihla. Ale když je něco komplikovaného pokazené, tak to je prostě jen ten opis je komplikovaný, že? Jen najít tu chybu je komplikovaný. Lidská duše je velice komplikovaná a když je člověk teda neduchovný a duše mu neslouží tak pod vedením ducha, tak člověk hříšný prostě ví toho nadělat hodně divného, zlého. A například i pro sebe je nebezpečný, že? Prostě člověk si omylem dělá zlé i sobě. Například já jsem táta, já mám vychovávat svoje děti, já je vychovávám a oni jsou samotné entity, prostě mají svůj život. Myslel jsem si, že všechno, co přijmou do života, je ode mě, pak jsem zjistil, že mají různé trhlinky a přijímají různými zdroji prostě ze světa, všechno možné, mají prostě svoje názory, svůj myšlenkový svět. A častokrát jsem se setkal, a Ester je prvorozená, to je prostě velice chytrá holka, rozhleděná prostě osobnost a když se mi takhle vychovával, tak se mi něco říkal, něco udělala prostě špatně a říkal, Esty, že proč si to udělala, proč si to nedělala správně, proč si na to nedala pozor, proč si to nedělala podle takových pravidel, receptů, výchovy, řeči, aby si správný cíl sledovala, udělala správnou věc a nesprávno. Ona se na mě podívala a říká, že
tati, ty to nechápeš? Omylem. Omylem. Co to řešíš? Omylem, chápeš? To jsem byl zaskočený, jo. Čiže mi řekla, že to je prostě, to se stane, jo, že nechce člověk, jo, nechtěně, nechce to udělat a se mu to prostě stane, že? No, tak a to je dobré rozeznat, jo, protože bereš na zodpovědnosti někoho a on to prostě omylem, jo. Ukradne něco omylem. Rozumíš, a to je hluboký duševní omyl, protože on nechce, jo? On nechce, jak ta srnka přitulná, víte, jak... jak išel z lesa chlapík a nesl srnu na zádech. A Hajnej ho chytil a říká, že co to máš na těch zádech? A on jako udělal, že si všimnul, že tam má srnku a říká, že je, že jaká přitulná. Jo? Čiže nedorozumění, on ji nechtěl vzít, ale omylem prostě se mu tam ocitla. A takový je člověk, prostě omylem se mu přihodí, že nechce to. Ty, co jsou naštvaný, mu nevěří, že to prostě neudělal na schvál, ale člověk je si nebezpečný, protože je psychický, to znamená, že míra ducha není dostatečná, aby ho vedla k tomu, aby ty omily nedělal. Že? Jeden z omylů může být, že čmajzne srnku záměrně, aj to je velký omyl, jo? velký hřích, že se s tím úplně stotožní, že udělá hřích vědomé, že? Ale to ještě stále není démon. Ale když se nacpe démon do života člověka, tak je jedna zajímavá věc, že je jeden stav, když je například gadarenský úplně bez smyslu, to znamená, že jak jste četli od Dereka Prince, že je 5 stupňů demonizace, on to tam prostě popisuje, že v jaké míře je poškozená, je obsazený člověk a ten nejvyšší stupeň je, že je úplně bez kontroly, to znamená, že je úplně demonizovaný tak, že je jeho vůle úplně zbytečná, nemá žádnou roli. A ty nižší stupně jsou, že nějakým způsobem spolupracuje, kamarádí se s člověkem. A ty démoni jsou prostě velice rafinovaní, mají prostě svůj charakter a někomu se nacpe démon do nějakého orgánu a je nemocný, ale někomu se nacpe do duše, do charakteru a například člověk ani neví, že ten, kdo je, není on. To znamená, že častokrát, když jsou úplně ty takové strašidelné příběhy, tak když například nějaký vrah je na soudě vyslýchán, tak se ho zeptají, že teď ho zkoumají, že či byl při zmyslech, nebo v afektu, nebo jak. A on například řekne takové, že já nevím, co to do mě vešlo. No? Co mě to popadlo. A člověk byl stvořen tak, jak jsem řekl, že démon nemá v něm místo. To znamená, že v případě, že ten člověk je kutil, jo, a vytvoří takovou možnost pro démona, tak je bizarní ten člověk, prostě neharmonizuje to, nějakým způsobem se to projeví. A samozřejmě démoni, keďže mají radí člověka, tak se soustředí na mysl. Strašně moc to souvisí s mysl. To znamená, že démon nechce být v člověku, škodit mu tak, že obsadí nějakou část jeho těla, ale chce mu kompletně škodit, alebo je mu to jedno, protože se chce realizovat. Potřebuje to tělo na svoji realizaci, ke své potřebě. A toto nejde normálně. To znamená, člověk je od tohoto chráněný tak, jak ho Bůh stvořil.
A toto je zapotřebí si uvědomit, že démoni musí mít, tak jak Bible říká, že bez příčiny kletba nepřijde na člověka, tak ani démon bez příčiny neposedne člověka. Ale míra démonizace častokrát souvisí s mírou poškození duše. To znamená, že anebo ty ochrany. Když je člověk, například, když si představíte z lékařského hlediska, tak častokrát řeknou, že vidí to lékaři tak, že oslabená imunita dělá člověka náchylnými na nemoc. To znamená, že když je člověk silný a přijde chřipkový vírus, tak prostě tělo mu řekne, že nepustím tě. Vyhodí ho, nebo ho zabije, nebo ho prostě převede z kýchnutí, ze vzduchu, z nádechu do jiných plynů a konec. Ale když má oslabenou imunitu, tak prostě vírus se realizuje v těle. Víte to? Že říká, že má slabou imunitu, tak onemocněl. Když člověk má slabou duši, tak duševně onemocní a má nemoci duše a se oslabí a tehdy prostě je silnější. Bible říká, že ten, který je v nás, je silnější jako ten, který je ve světě. Mluví se o svatém duchu, o tom, který je majitelem, který je originál. To znamená, že nejdůležitější díl v nás je duch svatý. Amen? Nejdůležitější komponent naší bytosti je svatý duch. Potom je důležitá duše a samozřejmě je důležitý i tělo a to se taky skládá z různých komponentů, jak duše se skládá z různých komponentů. A duch je nejdůležitější. A v případě, že je dobré, svatý duch. Svatý duch je originální díl. Jo? Démon je z Číny. Démon je fake. To je zlý duch, to je prostě v jiném duchu. Je to mnohem levnější, ale prostě kopírovat svatého ducha je nelegální, jo? To musí být úplně jiný svět, který prostě na pravidla kašle. A démoni jsou ne z Božího království, oni kašlou na pravidla v případě, že tam ta síla není. Ale ten, který je v nás, je silnější jako ten, který je ve světě. Proto Bible říká, že věřící bude provázet tyto znamení, že démoni budou vyhánět. Amen? Čiže keďže budou vyhánět démony, tak tato věta, toto Boží slovo nám zjevuje, že oni, keďže mají být vyhnáni, tak jsou na místech, kde nemají co hledat. A nějak se tam dostali a na ty místa mají přijít i křesťané a mají odsaď normálně vyhnat, vypudit silou. A ta sila je ve svatém duchu a do příchodu Ježíše Krista nebyla přítomná tak k dispozici moc a pomazání svatého ducha, jako když přišel Ježíš. To znamená, že byli proroci, byli obrovsky pomazaní, to znamená, že prorockým způsobem komunikací s Bohem se dělí nadpřirozené věci. Král onemocněl, Bůh promluvil k prorokovi, prorok přišel k němu, řekl mu, že Bůh tě uzdraví, vem ďatle, fíky, přilož si je navřet. On se uzdravil. Různými cestami Bůh uzdravoval, osvobodzoval lidi, ale nebylo to, co přinesl Ježíš, nebylo to, že se dá osobně vyhánět démoni. To znamená, že když si představíte proroky, tak to je jako když si koupíš auto Tesla a se ti pokazí, tak ho musíš poslat rovno do Ameriky, aby ho opravili. Čiže když se v starém zákoně někdo pokazil, tak museli jít za prorokem. Ale nový zákon je, že prostě chybu si můžeš opravit doma sám.
máš na to takovou sadu pomazání, kterou prostě to opravíš sám. To znamená, Ježíš to tak zjednodušil, že laik si udělá jakoukoliv opravu. Čiže představ si, že mu dal jakoby svatého ducha ve spreji a ani tam nemusíš číst nějaký návod, že jak se ta sada pomazání užívá na pokazené kolo nebo oko nebo co, jenom to nastříkáš a prostě se to opraví. Je to něco, je taková pasta jako ty one, amarony, víte co one. Vážně takhle to Ježíš prostě zjednodušil. Věřící skrze víru a jméno Ježíš budou vyhánět démony. To znamená, že bude s něma ta síla, která byla s Ježíšem. A to, když viděli na Ježíši, že tak byli v úžasu, kdo je tenhle ten, že ještě aj démony vyhání. To znamená, že Boží moc začala s lidmi sloumat. A Boží slovo začalo velice silně obtírat člověka. To znamená, že pomazání, olej svatého ducha začal, svatý duch jednoducho se začal o člověka zajímat tak intenzivně. Chápete, v starém zákoně normálně prorok nebyl znovu zrozen a svatý duch prostě byl na něm, prostě obejmul ho, postískal ho, prostě vyzbrojil ho. Oblékl si Gedeona, různé kousky dělal svatý duch sem tam s někým nadpřirozené, jo. Prostě nějakým zvláštním způsobem do Samsona vešel a prostě to měl sílu obrovskou. Znáte to? Potom je Eliáš, Elizeus zjevení, pomazání, přemýšleli, hledali pána, dvojnásobek pomazání, skutky, které Bůh dělal. Ale nikdy nebylo to, co přinesl Ježíš a co, k čemu nám dostal Ježíš například. Vy říkáte, že jak, co? A já říkám to, že jsme tady. To je právě práce toho svatého ducha, protože my jsme byli tak pokazeni, že nás by mohli sprejovat starozákonným způsobem, jak chceli, prostě, chápete? Nás by k životu nepřivedl nikdo. Kdyby fungoval starý zákon, vždy si to vzpomen na to, kým nepřišel svatý duch, že co si ty věděl vůbec o Izraeli, o Biblii. Představte si, že jeden člověk, do kterého prostě nezačne vtekat svatý duch, tak jen přemýšlejte o to, jaký má zájem o Izrael, jaký má postoj k Židům, jaký má postoj k Biblii, jakým způsobem si představuje Ježíše, jakým způsobem si představuje duchovní svět a jakým způsobem věří. No to je prostě, to není čínský fake, to je prostě pokazený čínský fake, to je prostě celé špatně, to je svět jednoho člověka bez svatého ducha, bez Boha, to je panoptikum, labirint, strašidelný zámek, to je psycho, těžké psycho, že? V duši člověka. Co je v člověku bez svatého ducha? Kdyby ho prostě zkoumali, pozorovali jeho pohnutky, jeho stavy, jeho touhy, míra, síla. Rozumíte? O různé věci se člověk zajímá bez Boha tak, jako když si do polévky kilo soli nalije prostě omylem. No. Omylem. A je na to zvyklý. A někde jsou tak poznačený, někde tak. A říká, to je naše kultura. My jeme beraní hlavy s očima, my solíme polevku příliš. No prostě různé kultury se vyvinuly, ale ta zeme je tohu a vohu, prostě neladný a pustý člověk. Ale když přišel Ježíš, tak začal úplně kompletná generálka oprava, repas brutální. Rovno od stvořitele, rovno ve fabrice. Nájdete skutky 38, tam je větička, definice toho, že co Ježíš dělal. A potom je ten gadarenec, jak to dělal. Jo? To znamená, že když svatý duch začne téct, tak dá člověku ducha,
toho obnoví, člověk se znovu zrodí a teď začne obtékat v jeho duši, čiže vejde do něho. Jo, vejde do něho, říkal 10.38. Co? Skutky 10.38. Co? Já ho poslouchám, kazatele, říkal 10.38 skutky. Ale ty jsi říkal 38, no a? Tak 10.38 skutky, co jsem říkal? 38 jenom. No jenom? No tak verš jsem řekl jenom, no a? Buď ráda, že jsem neřekl jenom 8, a to je prostě součas, to je druhá polovice 38. verše, rozumíš, a to najdeš. Kolik má veršů 8 na konci? Když to začneš hledat, tak prostě někdy kolem listopadu to máš. Takže jak jsem neřekl skutky 10.38, jenom 38, tak omylem. Jo? A tu je ta větička, která definuje to, co Ježíš dělal a jak to dělal. A potom je gadarenec, k němu se dostaneme. Takže já to nemám nalezený proto, že jsem byl zdržen vámi, tak čti, Janko, prosím tě, ty skutky 10.38. Počkej, já by jsem nekázal slovensky, tak jsem přišel ze Slovenska, tak jsem si s ním vyměnil Biblii, aby českou, a dal jsem mi svoji, a ona teď to jde ze slovenské Bible, či ne, David, a ten má zase hebrejskou, že, Bibli. Je tu někdo, kdo má českou Bibli? Jo, vlastně já mám, že? Ale já nemám zase nalezený, jo? Takže Ivka, 10.38. A ty nemáš zase český studijní překlad, že? Máš? Výborně. Tak aby Ivka neměla, jo? Však tam má tolik svatého ducha, že tam ta omyl je strašně málo pravděpodobný. Jdeme na to. Jak Bůh pomazal duchem svatým a mocí Ježíše, toho z Nazareta, jenž procházel zemí, činil dobře a uzdravoval všechny, kteří trpěli pod mocí ďábla, protože Bůh byl s ním. Haleluja. Takže, co je tu, kdo je tu identifikován? Ježíš z Nazareta. Ježíš z Nazareta, co je o něm napsané? Že chodil po zemi sem a tam, všude po celé zemi chodil, a Bůh ho co? Pomazal svatým duchem a mocí. On chodil sem a tam a co dělal? Uzdravoval lidi, osvobozoval je od ďábla, všechny ty, kteří byli drženi v moci ďábla. A tam je napsáno, proč se to dělo? Protože Bůh byl s ním. Immanuel. Bůh byl s ním. Víte, že jedno z jmén, kterým byl nazvaný Boží syn, a nazvou jeho jméno Immanuel. To znamená, že co to znamená? Vidíte někdy v Biblii, že by na něho volali Immanuel? Ne, ale je napsané, že ho nazvou Immanuel. To znamená, že anebo že ho budou přezdívat Immanuel. To znamená, že oni toto zakusili, že přítomnost Ježíše působila věci, které ukazovali na něho, že Immanuel. Jo? To znamená, že když někdo dělá vtipy, tak ho nazvou vtipkár. Že? Když někdo krade, tak ho nazvou zloděj. Že? Když je někdo hloupý, taky má nějaký název. Že? Když je někdo chytrý, taky. Když je někdo moudrý, taky. Když je někdo krásný, taky. Že? A když někoho nazvou, že Bůh s námi, Immanuel, tak kvůli čemu Ježíše takhle nazvali Immanuel?
Proto, jo, je tam napsané, že a vyháněl démony, ty osvobozoval, kteří byli drženi od ďábla, protože Immanuel, protože on byl Immanuel, protože Bůh byl s ním. To znamená, že to, ten důraz Ježíš strašně moc kladl na to, aby Bůh byl s lidma. Bo to je strašně důležitý a je to strašně dobrý a je to strašně moc. Jako když máš Boha doma, je to víc, jako když máš Jaguar v garáži. Když máš Boha doma, když je Bůh s tebou, je lepší, jako když jsou s tebou všichni svatí. Dobré je, když všichni svatí ve sboru jsou spolu, teď. Amen. Ale když je Bůh s námi, Immanuel, tak to je nejlepší. A teď. Amen. Je to prostě nejlepší, když je Bůh s tebou. Je dobré, když je s tebou manžel. Je dobré, když je s tebou požehnání, pomazání, cokoliv. Nejvíc je, když je s tebou Bůh. Amen. A teď proč? Odpověď je proto, lebo když je s tebou Bůh, tak démoni nechtějí být s tebou. Nechtějí být s tebou. A jak silno se u tebe doma roztahuje a v tobě Bůh, tak prostě démoni s tím nesouhlasí a dojde k tomu nakonec, že se odstěhujou a když odcházejí, tak ty je ještě posílíš. Prostě je to úplně, není to na dohodě, není to s výpovědní lhůtou, ale je to prostě úplně, je napsané, že a oni, není napsané a oni jim budou dávat výpověď, ale napsané, oni je budou vyhánět. Jdeš pryč! Vypadni! V mocné jméně Ježíš. Ať tě tady nevidím. Vypadni ve jménu Ježíš. Vyháním tě, vymítám tě. Jo, vymítám tě. Víš, když vymítáš z vrhacího stroje, katapultuješ nějakou věc, to znamená, ty nechceš, aby... To je, že zmizní bleskem. Jo? Amen? Že vypadni a bleskem, to znamená, že rychle toto směruje svatý duch k démonu. Amen? Že ne, že potřebují jenom, aby si odešel démone, buď tak dobrý, bylo by dobrý, dávám ti výpověď, domluvme se, ale vypadni a bleskem. To znamená, že rychle. Teda tato moje vůle, a oni budou vyhánět démony, v této vůli je, že ve jménu Ježíš ven! Amen? Ven! Ven! Nemám, to znamená, že tu teď můžeš realizovat prostě veškerou agresi, hněv, veškerou sílu, nemusíš hledět, nemusíš být k ním prostě milostivý, milosrdný, laskavý. Laskavosti vám, démoni, oznamujeme. Ne z laskavosti. Nemáme pro vás žádnou laskavost. Ven! A rychle. A pomůžeš jim skrze pomazání. To znamená, ďukneš do nich nějakým způsobem. Amen? Svatý duch jde na člověka a teď ho obchází všech zuby, jazyk, oči. Všechny ty prostě originál díly obchází. Démoni ty už dělají prostě nepořádek. Už před svatým duchem utíkají, zhazují skřínky za sebou, že? Regály, zabuchávají dveře.
A svatý duch v novém zákoně je pronásleduje, přeskakuje ty skřínky, rozumíš, vylamuje prostě ty dveře v případě, že jsou originály, že tam ty mají zůstat, jo, tak prostě obíhá, přemýšlí, aby ho prostě dostal toho démona a vyhnal, že? Démon se v tobě skrývá jako ve slamu, že? ale svatý duch ho hledá, slídí po něm a prostě jednoduše ho vyhání, že? Běží s tou plackou šerifa za ním. střílí po něm a pronásleduje ho démon. A když se toto děje, když se takhle nahánějí v člověku, tak prostě člověku pěny stříkají na puse například. A ne, celého ho třese, že? Prostě něco se děje, lebo síla svatého ducha ho osvobozuje, jo? Jo? Když prostě v něm démon není, tak prostě jenom je tam, se prochází svatý duch. Jo? Jenom cvičení, manévry jsou. Ježíše pomazal Bůh svatým duchem a mocí a chodil všude, to znamená křížem krážem po celé krajině. To je další zjevení, že všude jsou démoni. A všude osvobozoval lidi od toho, že byli drženi v moci satana. Ne osobně, kdyby byl satan úplně v tobě, to bychom si všimli, tomu věř. Čiže satan osobně v některém z vás není. Ti, kteří byli drženi od ďábla, ne osobně, ale skrze démony, tak je od těchto sil osvobozoval. A teď už jsme mluvili o tom, že jakým způsobem se démoni můžou dostat do člověka. Na jiném místě Ježíš mluví, že aj když jsou lidé osvobozeni od démonů, chtějí se vrátit. Chtějí se vrátit. To znamená, že chtějí se vrátit. A ty říkáš, že no, tak to jsem uslyšel. Otázka je, či jsi to zažil. Odpověď je, že zažil. Dokonce si to zažil aj ne tak, že někdo se za tebe modlil a byl úplně ten biblický ukázkový umělecký exorcismus, kdy prostě svatý duch clomal s tebou a vytřásal z tebe démoni a ty clomali taky s tebou, zhazovali všechny ty regály, naháněli se prostě. Víte, takové dramatické biblické vyhánění, lebo Ježíš říká, že když démon vyjde a odejde, čiže on může odejdout, víte, aj potichu. A Bible říká, a najde uprataný dům, tak se chce vrátit. Odejde potichu a uprataný dům. To znamená, že například démon může vyjít z člověka tak, že člověk sedí v zhromaždění, poslouchá a něco si uvědomí. A tak si to uvědomí, že démon se postaví, skloní hlavu a tiše odejde. A ty poupratuješ. A potom běží čas, kdy situace je jiná, člověk se cítí jinak. Je v té místnosti tak prázdno. A démon chodí po pustých místech a pak si říká, zkusím se vrátit zpátky. Nepřijdu sám, když přijdu sám, bude házet hrnce po mně venku. Přijdu se skupinou, bude zaskočený, nebude vědět, co to je za skupina, kdo to přišel, až potom si uvědomí, že se mezi nimi chci se vrátit a najde dům uprataný. Říkáš, zajímavý příběh, mluv dále. Otázka je, či si to zažil.
nemusel někdo vyhánět démona ve jménu Ježíše, vyháním tuto sílu z tvého života nebo ty sám ze sebe. A poslouchal si Boží slovo, ale teď poslouchej, možná si ani Boží slovo neposlouchal, jen si se s ním prostě rozešel. Táhl si to s ním prostě 14 let a jednou prostě si se osmělil. A tak, jak si hlava podepřená kosnatou rukou, čelo zvráštěné, v té depresi si prostě přemýšlel, co jdeš dále dělat. Vzdychnul si, vydechl si ho a řekl si mu, že rozcházím se s tebou. On odešel ticho, zabouchl dveře a ty si poupratoval. Zbalil si mu prostě spodní prádlo, kabáty, všechno si to poukladal do krabic a dal si to do místnosti, že to bude celé prostě odnesené, když přijde prostě vysypat koše. A měl si takovou bolest, cítil si takovou prázdnotu a přemýšlel, co se mnou bude. Byl to můj partner. Spolu jsme žili. Ještě je to už tu upratané, ale v krabicích to je stále. A démon si říká, co s ním jenom beze mě bude. A běží jeden den, dva, a teď přijde taková lítost na člověka, že démon si říká, co kdyby jsem se vrátil. Jen tak zasvoním. Otevřou se dveře, slzy v očích, ustoupí, pustí mě, ukáže mi gesto, dalších 7 je se mnou. Už tě nebudu trápit sám, pomůžeme ti s týmito 6. A Ježíš říká, že a věci toho člověka, víte, člověk s něčím bojuje, vzdá se toho, teď vnímá, jak to je bez toho, čeho se vzdal, s čím bojoval. A říká, no, cítím se jinak, ale podobně špatně. Vracím všetko ke starému a udělá rozhodnutí, že ke starému, ale přece jenom jinak. A to je to, co Ježíš říká, že a vrátí se ne sám, ale 7 horších od něho a věci toho člověka posledné jsou horší jako první. A teď dobře porozumějte, toto Ježíš říká o člověku, který skutečně ve svém životě díky dílu Ježíše Krista dospěl k tomu, že nějaká oblast v jeho životě byla pojmenována svatým duchem, teda nebyla pojmenována psychologem démonizovaným, který ti řekl, že tvoje problémy jsou tvoje neukojená, silná, potlačená sexualita. Ty musíš se více osvobodit od těch předsudků a už konečně musíš začít hledět na sebe. A co mám dělat? A psycholog ti řekne, to na to přijdeš sám. Svatý duch ne, svatý duch ti říká, že bratře v Kristu, sestro, boží dítě, toto je hřích, toto je zvrácenost. To není potlačená sexualita, to je zvrácená sexualita. Potřebuješ se toho zbavit, vysvobodit. To je jedna věc, zavrhnout to. A druhá věc je, že v člověku je něco, čím se to dostalo. A teď jedna z věcí je, že byl oslabený. Druhá z věcí je, že skutečně, ne že byl sexuálně utlačený v tom smyslu, že toho psychologického odkazu, že řešení je, že teď se prostě uvolní, ale skutečně v nějaké oblasti života člověka je taky extrémní tlak na duši člověka. Že to prolomí, jako protrhne se hráz a vylije se démon do jeho života. To znamená například
se to děje, takový příklad je v souvislosti s tou sexualitou, že například, a to závisí, každý člověk je jiný, takže například jeden muž je silně náboženský, puritánský vychováván v oblasti sexuality a potom se stane to, že má potřebu se obnažovat na veřejnosti. Čiže on je démonizovaný a on se stal démonizovaným tím, že byl oslabený, to znamená jeho duše onemocněla a prostě se démonizoval. To znamená, že se chová démonicky proto, že je chorá jeho duše. Aby to nebylo jednoduché, tak člověk se nedemonizuje jenom tím, že se oslabila jeho duše, ale člověk se demonizuje tím, že se narodí s oslabenou duší. To znamená, to je něco takového, že někdo říká, že když se rodí dítě, tak vždycky čisté, neposkvrněné. To není pravda. To znamená, že když se narodí člověk, tak se už může narodit s defektnou duší. To znamená, že jako když si koupíš kolo čisto nový, máš náhradnou duši přibalenou a duše na koleso píchly obě dvě, a ještě je ta náhradná je děravá. A nemá jednu díru, ale je perforovaná celá. Takhle se člověk prostě narodí a je předdisponován svým narozením, svojí podstatou k tomu, aby se demonizoval. A ty díry nemuseli vypůsobit na jeho duši ani jeho rodiče, ani jeho starý rodiče, ale mohli to být prarodiče, anebo dokonce prarodiče. A možná se nenarodí iba s chorou duší, ale se narodí i s kletbou, to znamená, že se narodí rovno s démony. To znamená, že démoni si ho zabukujou už, když je ve vývoji. Rozumíš, jsou takový svědomití, že prostě keď tento developerský projekt se za 9 měsíců povede, tak my už tam máme zaplacenou rezervaci, prostě my už tam budeme bydlet a už si to zařizují podle svého. A do tohoto celého přišel Ježíš, pomazaný svatým duchem a mocí, aby uzdravoval duši člověka. Teda chodil všude možně, všude, kde byli démoni a osvobodzoval lidi, kteří byli drženi v moci ďábla. To znamená, že kázal Boží slovo. A když kázal Boží slovo, tak prostě identifikoval démony. To znamená, že byla tam síla a identifikace. To znamená, bylo nastoleno právo. To znamená, že bylo odhaleno, že tento tady nemá povolení. Nemá tady povolení k pobytu. Je to ilegální imigrant. A jde být odsaď prostě vytlačenej násilím odstranenej. A svatý duch v novém zákoně Ježíš je napsané, že a toto se dělo, protože Bůh byl s ním. Immanuel. Teda když lidé byli osvobozováni od démonů, tak je napsané gadarenec, že když ho osvobodil pán, tak seděl při jeho nohou a není napsané, že nesloumalo s ním, začal se bavit o voňavkách, hledal mast na ty řetěze, na ty ošoupané ruce, ale je důraz položený, že měl zdravý rozum. Seděl tam se zdravým rozumem. Haleluja. Teda se zdravým rozumem znamená, že s uzdravenou duší. Lebo Ježíš je ďodido, maďarský, lékař. Haleluja. Zoliak? Slyšeli jste? Jodido.
uzdravitel. To znamená, uzdravitel znamená, že ten svatý duch jako olej prostě vteká do duši člověka, proto člověk musí slyšet slovo pomazané, to znamená, že do jeho duši vteká svatý duch identifikuje démonickou sílu a zároveň uzdravuje duši člověka. A ta přemáhající síla, která je ve svatém duchu, to znamená, že když je silný stupeň demonizace, tak je to mimo kontrolu toho, kdo slouží a mimo kontrolu toho, komu je slouženo. Čiže démoni řvou prostě a svatý duch ho prostě katapultuje, ho vymítá pryč. Ale když prostě se jde na ty sofistikované síly démonické, na ty zažrané síly v duši, tak svatý duch vtéká do duši a ta duše začne být taková ne vypráhlá od démonu, ale taková prostě změkla a všechny ty hřeby zacvaklé, spony, zahnísané, prostě ta démonická chora duše od těch předmětů, démonů, který tam nemají být, tak ty jsou prostě, ty larvy jsou prostě pinzetou vytahovány ven jedna za druhém, až se divíš, že v tak maličkém srdéčku mohlo být tolik larv tlustých, nažraných a vychází prostě jedna po druhém, že se divíš, kde byli tam nacpaný v tom srdci a je to prostě osvobodzující strašně moc v duši. Duša je uzdravována. Ďodido. A toto se děje, ta pinzeta, ten olej, to nářadí, je to Boží slovo, kdy křesťan se a čím více prostě od těch nečistých sil se osvobozuje, tak či už gadarenský, anebo negadarenský, jeho zdrávné, jeho duše, jeho rozum zdrávné. Čím má zdravější rozum, tím méně larv má prostě v sobě. To znamená, že se fyzicky necítí slabě, nežerou mu prostě všechny ty živiny, ale prostě je úplně zdravý, obnovovaný, posilovaný. A jeho rozum je zdravý a když je zdravý jeho rozum, čím zdravší je člověk, tak tým chce být blíž k tomuto Ďodidovi. Protože tento gadarenec, chce jít do Boží přítomnosti, do zboru, prostě je mu dobře, je konečně normální. Říkám, já přijdu do zboru, prostě řeknu, že nikdy se tě, pane, nevzdám a nic nepotřebuji, jsem spokojený, prostě plnost pokoje, radosti je ve mně, protože Bůh existuje, je velký, je tady přítomný, Immanuel je s námi, máme se dobře. Však o čem mluvím, co tady máme jiného? Co tady máme? To, že Boha nikdo nikdy neviděl, ale je tady přítomný, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání věku. A teď prostě ten olej na duši dává sílu, svatý duch do nás vtéká, ten, který v nás je silnější jako ve světě. My máme sílu a ty řekneš, že já nechci být taký, jaký jsem byl. Já nemusím být takový, jaký jsem byl. Já nemusím být takový vědomé, ani omylem. Já nemusím být takový. Já jsem svobodný. Mě osvobodil Pán, já ho miluji. Já místo toho cítím teď lásku k Ježíši. Mně se chce zpívat. Mně se chce zpívat, Ježíš je uzdravitel. To je tak nádherný. Ty démoni jsou tak hnusní, že aj když nejsou ve mně, tak mám k ním odpor, k tým larvám. A Ježíš je tak nádherný, že jen poslouchat o tom, já snad začnu mluvit v básních. Já snad začnu mluvit, že Ježíši, tvé slovo je jako med mým rtům. Amen. Milujte, že je mi dobré na duši. Toto je úžasné, že kazatel se neodchyluje od Božího slova, jenom prostě cituje, převrací jedno slovo, omílá jenom příběhy gadarenské z Biblii. A já se mám dobře.
Otázka je, proč se nemám dobře, když neslyším Boží slovo? No, protože není přítomný svatý ducha moc, která démoni... Přijde svatý duch a ty, no co? Jaká sexualita? Jaký larvy? Co? A svatý duch? Ven. Co? Kdo? Vždy tady nikdo není. Tady ne, vždy jsem jako antická socha. A svatý duch. Ta mrtvolná stuhnost. Ven. Ten pocit, který? Ten. Ven. Tento upřímný pocit ven. Neštví mě, poslouchám tě od začátku, pozorně soustředím se. Vážně, varuji tě, ak mě vyženeš, nebudu se soustředit, možná se začnu takhle blbě smát, nebo co? Chceš to, aby jsem odešel? A proč? Aby tento člověk se jenom radoval. A z čeho? Z čeho? Ty ho zabavíš tak, jak já? Já? Rozumíš? Já už s ním žiju dlouho. Já ho přiškrtím, přidusím, pustím. Přiškrtím, pustím. A přesně víme, jak máme prostě spolu žít. On si pěkně uvědomuje, prostě jako má pěkně takový depresivní feeling. Nikdy v životě takový, on nemá na to čas, rozumíš? On má ještě jiné problémy zdravotní. A já přesně vím, jak mu mám pomáhat. A on takové, že pokoj a radost, on na takový blbosti nemá čas. A ven. A larvy prostě se hemží, odcházejí. Že, a proč sa mu to srdíčko uzdravuje? No lebo Ďodido, larvy sú pryč a Ďodido je blízko, uzdraviteľ Immanuel, Búh je s námi. Aleluja. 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 A potom si doma a svatý duch ti řekne, že nemáš dobrý pocit. A ty přijdeš na to. Já se necítím dobře. Já se necítím dobře. Bo tam v tom zapoudřením tam ty larvy. Žerou. Já to nechápu, prostě. Jím furt, břicho mi roste, sílu nemám. Prostě. Kdo mi sílu očerpává? Prostě. Proč mám takový pocit? Svatý duch ti řekne, vyžen larvy. Otevři ránu. No, já to nemám rád. Nemám rád. Ten pohled na to, prostě, to je hrozný. Mě je na zvracení z toho. Je to takový zapouzřený prostě. Úplně k prasknutí, ale drží to. No, jako když to rozřežu, to celé prostě. Kde to dám, když to...
přijde svatý duch, všechny ty larvy vymáčkne. Srdce člověka se uzdravuje, duše se mu uzdravuje. On má dobrý pocit životný. Já konečně vím, co to je radost, svoboda. Že a z čeho se raduješ? Co se ti stalo? Ani jsem nevěděl, že aký larvy jsou brouky ve mně a jsem svobodný. Prostě není to ve mně, moje duše je svobodnější, volnější. Amen? A teď Ježíš říká, že, čiže my už víme, že skutky o něm vydávají svědectví, že kudy chodil. Všichni se divili, že kdo je tento, že ještě aj od démonu vysvobodit člověka. To znamená, vy ho úplně vyčistit, vy ho naimpregnovat svatým duchem tak, že kdo tohoto opraví, teda, když přišel Ježíš, začal opravovat lidi tak, jak nebyli opravováni od stvoření světa. To jsme my. My jsme v jeho rukou. My jsme v jeho servisu. A my předtím, jak na to všechno přijdeme a jak přijdeme na řadu, tak my musíme přijít dříve na řadu jako ta nemoc, jako ta demonizace, jako ta vláda satana nás zničí. Chápeš? Chápeš? Lebo my v ďáblu v prospěch hrá to, že stárneme, v ďáblu v prospěch hrají naši předkové, v ďáblu v prospěch hraje naše nevědomost, na nedostatok známosti hyne lid boží. Všechny kletby, hříchy, démoni, satan, jeho vůle hrajou v náš neprospěch, naše neznámost, ale v náš prospěch hraje svatý duch. Ten, který nám zjevuje pravdu, který nás osvobodzuje. Poznejte pravdu a pravda vás osvobodí. Amen? To znamená, že pán chce dát ti sílu, aby si se prostě změnil, aby si úplně se spolehl na pána, aby si dokázal věřit, aby prostě síly nepředstavitelný způsob života, aby odešel od tebe. Rozumíte, protože ak ty vidíš demonizaci jenom v tom, že člověka povalují démoni do ohně a jde mu pěna na ústa, tak řekneš, že toto mě se netýká, mě nemá pán z čeho osvobodit, ale pán nás chce uzdravit naši duši tak, aby nebyla prolomitelná demonickými silami a pokud je defekt a pokud naše duše nefunguje pořádně a jsou tam nastěhované síly, protože démon se neptá, či může vejít. Se neptá, či může vejít. Svatý duch se ptá. Klepe na dveře, to znamená, za ním musí člověk prostě vyjít. Vědomé se musí k němu obrátit, to znamená, že není to náhodou. Není to, že v člověku se spustí bitva mezi démony a svatým duchem, náhodně masakr, že nikdo neví prostě, co se s ním děje. Víte, co se může stát, že v člověku se spustí bitva démonů, to jo. To je tragédie. Ježíš říká, že jak je království proti sobě rozpolceno, tak to nemůže prostě obstát. A ty si představte, víte, že takový gangstři, že ty se mezi sebou prostě pohádají? Poslouchejte, jak má někdo v sobě dva démony a ty se začnou mezi sebou hádat, tak prostě kdo to zaručí, že oni se nebudou spolu hádat? Tam není východisko, či se spolu hádají, anebo spolupracují, to je jedno horší jako druhý. Ale když přijde svatý duch, tak to je úplně jiná autorita. Teda gadarenec říkají, ty si nás přišel předčasně trápit a dovol nám vejít do sviní. Čiže Ježíš prokázal úplně plnou autoritu nad démony. A předtím se stala taká věc, že mluvil slovo o rozsévači, o semenu a a potom si nasedli do lodě a šli na druhou stranu. A v 4. kapitole probudil se, pohrozil větru a řekl moři, mlč, buď ticha. A vítr přestal a nastal klid. Řekl jim, proč jste tak ustrašení? Jak ještě nemáte
víru, pojďte, padla na ně velká bázeň a říkal jeden druhému, kdo to je, že ho poslouchají i vítr, i moře. Proč se strhla ta bouře? Proč byla ta bouře? Co se tak ptáš? Normálně byla bouře, ne? Hlásili, že bude bouře, byla bouře. Nehlásili, že bude bouře, lebo byli meteorologové, prostě šli a byla bouře. Ne, proč byla tahle bouře? Proto byla ta bouře, protože Ježíš šel, se přibližoval k člověku posedlému, který démoni z něho říkali, nevyháně nás z tohoto kraje. To znamená, že dělali všechno před tím, aby byli konfrontováni osobně. A když už Ježíš vystoupil na břeh, už démoni byli osobně přítomní, už vystoupil tento démonizovaný proti němu. A když vystoupil proti němu, tak si všimněte, že mluví s jedným, s jednou osobou. Kdo je, jak se jmenuješ? A on říká, že já jsem legion, protože jmenují se legion, protože je nás mnoho. A vy posloucháte Boží slovo. To znamená, že bouře nebyla proto, protože to mělo klimatické důvody. Když se báli ty učedníci na moři, tak jim řekl, proč se ustrachujete, proč nemáte víru. To znamená, že popisuje se vnější věci, které se vidí, ale ty vnější věci se odehrávají proto, protože se něco děje v duchovním světě. A co se děje v duchovním světě? Ježíš se přibližuje někam, pomazaný svatým duchem a mocí, a jde osvobodit lidi od ďábla. Posloucháš mě pozorně? Jde osvobodit lidi od ďábla. Každý osvobozený člověk, držený v moci ďábla, přímo, nepřímo, cez démony, když to zažije, tak to pocítí a síla Ježíše je dostatečná, aby úplně osvobodil člověka od ďábla, od démonů, aby ho osvobodil od strachu, aby ho osvobodil od toho, aby člověk neprožíval to, co Bůh chce, plnou radost, plnou spravedlnost, plný pokoj. Uzdraví úplně tvoji duši, vyžene, vytlačí démonické síly všechny, nebo ty, který tomu brání. To znamená, já vám říkám, že někdo vám říká, že je možné investovat do zlata, někdo, že si dobře je možné nějaké pojištění zabezpečit a Boží slovo nám říká, že můžeš být plně šťastný, že můžeš být plně radostný, že můžeš mít plný pokoj ve svém nitru, bez ohledu na okolnosti, že můžeš mít plnou míru, úžitek, spravedlnosti ve tvoji duši, když spíš, když bdíš, když běháš, když jíš, když cokoliv děláš, se to projeví na tobě tak, že předtím vytlačí prostě démonickou sílu. Budeš klidný, budeš pokojný, nebudeš prostě nervovitý. Poslouchejte, někde se demonizace projeví tak, že člověk má pěnu na ústech a v někom jiném se ten démon projeví, víte jak například? Přemýšlej, že nějak jinak, jak? Někdo tak, že má depresi takovou, že trpí tak, že například chce spáchat sebevraždu. Někdo, ten samý démon, se projeví tak, že má epilepsii. U někoho se projeví tak, že nemůže spávat. U někoho, že má pocit, který má od malička, že neví ani ten pocit, který má, že toto není štěstí, radost. Víte, že člověk může plesat, jásat v Bohu, to znamená příčina je Bůh, kdy člověk je takhle šťastný. Od svatého ducha to pochází. Bible nás učí, neopijete se vínem. Když se člověk jde opít vínem, tak prostě chce potlačit zlé síly a chce vybudit dobré síly,
pocity v těle. A písmo říká, že toto se dá bez vína ze svatého ducha, bez kokainu. Bez kokainu se dá navodit silnější stav jako s kokainem. Len musí svatého ducha. Uvažuješ normálně? Ježíš dýchnul na učedníky a řekl, přijmite svatého ducha. To znamená, když nejsi teologicky zdatný a přemýšlíš a chceš velice rychle přijmout svatého ducha, teď, jo? Nechceš to 20 let studovat a za 20 let přijmout, jo? Ale teď, jo? Tak když Ježíš dýchnul, přijmite svatého ducha, co tě napadne, že co pro, tak jak on vydýchnul, tak já mám nadechnout, ne? Jo? A když prostě říkám, že přijmout svatého ducha je prostě musí být určitě normálnější a rychlejší jako šňupnout kokain, tak víte, že když prostě šňupnou kokain a hned prostě do nich vejde to, co chtějí, no tak no? Jo? Čiže já udělám tohle, řeknu přijmi svatého ducha a ty... Jo, ale ne, že se nadechni zhluboka, ale víš, prostě, chápete, jich to učí, že když jste ten kokain, musíš mít kartu, nebo ruličku. A teď, aby si ten kokain zvednul prostě z toho stolku, tak prostě musíš pořádně dýchnout, ne jako v posledném tažení, že ani zrkadelkem by tvůj dých nebylo vidět. Viděli jste, ty co šnupnou, že... Takže já dýchnu, přijmi svatého ducha a ty prostě to potáhni do sebe, jo? Přijmi svatého ducha. Tak to je jako vysávač s děravou hadicí, rozumíš? Já nemůžeš svatého ducha, vysávali jste někdy s děravou hadicí? Netáhne. A máš tam prostě omrvinku, zdechlou muchu, jezdíš po nevysávači a nic. A nic, to nic prostě. Nejdeš ji vzít. Přikládáš ruku na vysavač a nevíš, či to jde dovnitř nebo ven, že jde, ale prostě, když máš ten vysavač, že víš, že hned taká radost vysavání, že tě napadají, že co tím potáhnu, rozumíš? Co tím potáhnu? Že by se normálně ten závěs tím odhrnul, že... Chápeš? To znamená, když napisal, neopijete se vínem, ale naplňujte se svatým duchem, tak potáhni pořádně, ne, svatého ducha. Je to Boží přikázáním, celou silou budeš milovat. Tak potáhni celou silou. Jím ty, co ten kokain, až ty žilky popraskají, víte, oni prostě. Potom je druhá věc, kdy jsou už úplně prostě a jsou zarputili, tak už ti to tam napchají do toho. A to nechceš, ne, aby tě prostě úplně... Ty jsi zdravý, protože svatý duch není škodlivý, tak normálně. Toto je odkaz Božího království. Neopijete se vínem, přijmi svatého ducha. Amen. Říkáš, jsi slabý. Na mě to až tak nezabírá. Jsi slabý. Ale já iba zvěstuji slovo, já taky prostě. Potřebuješ víru. Bez víry není možné líbit se pánovi.
A divili se, že ho poslouchá i vítr, i moře. Přišli na druhou stranu moře, do kraje Gadarenců, a jak vystupoval z lodě, hned proti němu z hrobu vyšel člověk s nečistým duchem. S nečistým duchem. To je zajímavé, ne? Jak se jmenuješ? Legion, lebo je nás mnoho. Tak si víš představit, že mnoho. Mnoho. Z Marie Magdaleny Ježíš, Bible říká, vyhnal 7 démonů. To byla prostě, tak Gadarenec, ten měl legiu, je nás mnoho, legie měla 4000 vojáků, 5000 a 2000 svin zatopili ty démony, které byly v jednom Gadarencovi. Bratři a sestry v Kristu. Víte, o čem to mluví? Duchovní síla, která věděla okamžitě porazit 2000 sviní, jeden člověk to dokázal unést. Máš to za potřeby? Představ si, že v člověku působí síla, která by porazila 2000 sviní. Negativní svíň. Negativní síla. Negativní síla, která prostě zatopí, zblázní 2000 sviní, jeden gadaren. To uznejte, že to nemohl prostě ustát a tajit, že? Že ty řetěze potrhaný jsou adekvátní prostě k tomu a že bydlel nahý v hrobech a že neměl čistý rozum úplně na první pohled, že? To nemohl chodit prostě za ktovkou s brýlemi jako vysokoškolský profesor, jo? A mít v sobě legiu démonů. To má méně démonů v sobě. Takový to člověk. Ta Magdalena, sedm, čo je to proti legii? 7 démonů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 trpaslíků. Dost málo, že? Aj ty pán vyhnal, jenže Marie Magdalena, předtím, jak vyhnal s ní démon, to musela být strašná žena. To muselo být hrozný. Já nevím, jako kdo, jo. Musel to být strašný, ne? Představte si Mariu Magdalenu se 7 démonami předtím, jak je Ježíš s ní vyhnal, že co žila, čím se zabývala, jak žila, jaký měla životní pocit, jaký měla pohled, co to působilo, když se s někým setkala, jaký měla záměry, proč se s někým setkala, že co dělala. A k ní si postavte fojbe, která byla bez démonů určitě, zářící to znamená, diakonka v Kanchreách, služebnice páně, který když ji apoštol Pavel viděl, tak prostě poukřál na duchu a prostě úplně byl šťastný. Fojbe je jako vy sestry, prostě, některé. Prostě taková lehká žena v tom jednání, v tom pocitu, taková příjemná, taková zářící, taková prostě že taková, že ani musej nebojí. Ani vlastní, ani cizí. To je úžasné, ne? Že víš, že toto je prostě, že toto víš, že to je prostě jedna neškodná žena, že prostě nemá jedové váčky, nemá prostě ampule prostě s kyanidem, nemá v účesu dýky zamontované prostě, nemá démony, prostě zářící, je úplně, to je krása, ne? To je krása. Normálně chceš takovou bytosti být, aj s bratrem. Pavel, když viděl fojbe, že prostě konečně jedna prostě svobodná, neškodná žena, z který jde jenom prostě požehnání, žádná hysterie, prostě žádná těžoba, žádná afektovanost. Úžasný něco, ne? Zdravá duše, silná, zmužila prostě fojbe.
Pozdravte jej, apoštol Pavel říká. A postarajte se o ní. Prokažte jej milosrdenství, milost. Marie Magdalena, potom, jak s ní vyhnal 7 démonů, tak byla taková. Víte aspoň to domyslet, že jak se projevala Marie Magdalena? Nevíme, ale můžeme říci, že měla minimálně 7 problémů. Když ne 7 na druhou, tak minimálně nějakých 7. Takhle, před vysvobozením Marie Magdalena věděla 7 problémů vypůsobit. Čiže každý den jiná situace. Jedna horší jako druhá. Po vysvobození od démonu ani jeden den žádný problém neudělala. Místo toho udělala prostě, chodila v duchu svatém. Pohybovala se, ukázala se tam, kde je Ježíš. Vydávala svědectví, Ježíš vstal z mrtvých, člověk, který prožil na vlastním těle, že jeho duše byla uzdravená. Aleluja. Tak. Teda Ježíš vysvobozoval lidi od démonů tak, jako nikdo před ním a zabezpečoval Božím dílem, aby nadále se to v našich životech dělo. Amen? Proč se to dělo? Protože Bůh byl s ním. A co Ježíš řekl, 14. kapitola, a to je poslední místo. Víte, co já teď dělám? Víš, co teď dělám? Vyháním démony. Možná začnu aj mobily vyhazovat, ale zatím... Soustředíme se na důležitější věci. Vyháním démony, jo? Tam na těch dveřích je napsané, že... Všimli jste si mě, že já taky, když přijdu do zhromaždění, narabím s mobilem. Chcete vědět, co dělám? Chcete to vědět? Chcete? Já mám smartphone. Telefon, na kterém dokážem vypnout zvonění. Čiže on zvoní, ten na té druhé straně si myslí, že to slyším, nebo aspoň cítím, já to ani neslyším, ani nevidím. Protože mám vyplý zvonění. Mám smartphone. Ty máš co? Ak se neosvobodíš od toho mobilu, hodím ti ho do čaje, budeš mít T-Mobile. Když budeš nadále smělý, že žádný čaj tu není, hodím ti ho do vody, budeš mít Vodafone. Když nadále ti tu bude brnčet v zhromaždění, jo, a ty budeš smělý, že ani voda tady není, že tady není ani čaj, jo, víš, co udělám? Zlomím ti ho. Budeš mít, oh, tu. Na dva kusy ti ho zlomím, budeš mít, oh, tu. Takže, co dělám? Vyháním démony. Protože Ježíš vyháněl démony slovem Božím a prstem Božím. Amen? A já prstem Božím vyháním démony, přiblížilo se Boží království. A moje slova jsou duch a život. To znamená, že... Mnoho démonů prostě neojde. Víte, je takové učení, že musíš s tím souhlasit, aby odešli.
že? Musíš s tím souhlasit, aby odešli, ale to můžeš jenom tehdy, když si jakoby takhle opodal od démona, že? Ale souhlas znamená, že to musíš chtít, že se musíš od toho oddělit. To znamená, že mnoho démonů odejde až tehdy, když ty si uvědomíš, že potřebuješ uzdravení duše, že potřebuješ dodida, že potřebuješ být s Pánem, že začne přemáhat síla Boží. To znamená, že začneš vyhledávat Boží přítomnost, že začneš potom toužit, že to musíš chtít, chápeš? To znamená, jedna věc je, že je tu přítomná Boží moc, aby tě osvobodila od démonu. To znamená, uvědomení si, že jsi trápený. A když jeden člověk například ví, že se nachází v něčem hřích, ale baví ho to a nechce se toho vzdát a obvinuje nevím koho z toho, čím trpí, tak prostě nedává souhlas k tomu, aby byl uzdravený. Ale když se rozhodne, já chci být do toho osvobozen, já začnu důvěřovat Pánovi, že mi stačí jeho přítomnost, že jeho síla Svatého Ducha mi stačí oproti té energii, která jde z toho hříchu. Tak to je souhlas v duši, že chci být osvobozený a tehdy prostě už démon čeká, protože ty jsi se aktivoval, že co ty, protože ty o tom rozhoduješ, že či ho necháš v domě, anebo či ho vyženeš. Amen? Tak vás pozbuzuji, abyste chtěli, aby Pán byl s vámi. A Ježíš říká, já klepu na srdce člověka a chci k němu přijít. Kdo otevře dveře, tak já přijdu k němu a udělám si příbytek u něho. A o démonech říká, že potom se vrátí a najde příbytek prázdný. A poslouchejte, někdy je síla Svatého Ducha tak silná, že když křesťané přijdou do zhromaždění, tak všechny démony sami ostanou před zhromažděním. To znamená, že oni jsou domluveni. Tam ani nechoď, tam tě nepustí. Když tam přijdeš, tě vyhodí. Jo? A uděláš mi hanbu. Čiže kdo jde do zhromaždění, řekne všem démonům, že vy zůstáváte doma. Jo? Vy zůstáváte v doma. Já jdu do zhromaždění s čistým domem, ale zůstaňte doma, já se vrátím. A člověk se vrátí ze zhromaždění a když Ježíš říká, že když se vrátí démoni, najdou dům prázdný a pozametaný, uklízený. Protože poslouchej, ak jsi duchovný, živý člověk a přijdeš do zhromaždění a posloucháš tak jako teď, všimněte si to, když půjdeš obědovat, ty musíš normálně cítit, že jsi čistý, že jsi pozametaný. Stalo se vám to někdy? Já vždycky v neděli, když sedím za stolem, do Teska se jdu najíst, tak cítím, že prostě jsem čistý, že prostě byl úklid. Amen. A teraz Ježíš říká, že já klepu na dveře, to znamená, chci bydlet, to je jiný úroveň, jiná forma. A o tom to Ježíš říkal, že Svatý Duch přijde a bude s vámi. A teď jde o to, aby tvoje duše prostě se upokojila, aby nebyla nervovitá oproti Svatému Duchu s tím, že chceš, aby byl Svatý Duch přítomný v tvém životě silně. Víš se upokojit v tom, že budeš žít se Svatým Duchem? Že on bude u tebe doma. Víš se v tom upokojit, že budeš brát ohled. Znáte to, když přijde někdo ku vám domů? To není jednoduché, že? Jako přijdi, ale dopředu mi to řekni a se domluvíme na návštěvu, na oběd. A si představ, že bys se nastěhoval prostě na furt k tobě. Alebo když někdo k někomu přijde, na to se musíš připravit, že? Například jednou jsem šel poprvé Moniku navštívit a jsem, stál před domem, protože řekla manželovi, že to nemají v takovém stavu, aby mě tam pustila, že musí udělat pořádek, tak dělala pořádek. Já jsem stál před domem, dvakrát jsem se oholil. Potom po dvou týdnech přišla, pojď.
A ne, šli jsme ze zhromaždění, ona šla trošku dříve, že aby poupratovala. Znáte ten pocit, že někdo přijde a ty hned víš, že to musí být jinak. Poslouchej, jak má přijít svatý duch a bydlet s tebou, tak prostě hned začneš něco dělat a tvoje psychika musí být přesvědčena, že poslouchej, když se nastěhuje svatý duch k vám domů, je to dobré. To není jako když jste rozhodovali o zajícovi, o morčeti, že bude doma, či si pořídíme psíka. Protože když bude s tebou svatý duch, tak to bude tak jako s Ježíšem. Co se bude dít? Budou prostě odcházet démony. To znamená, že ta ostrost vidění, ty budeš vědět, budeš mít světonázor duchovního světa, že za tím to jsou prostě démonické síly. Včera jsme řešili, že jeden brat se ptá, že jaký mám názor na vegánstvo. A já jsem vypustil větu, kterou potom vzhledem na reakci jsem chtěl korigovat, ale potom se to ustalo. Jsem řekl, vysoký stupeň démonizace. A byli tím zaražení, protože tak to je. A to veganovi nejde pěna na ústa. Ten má prostě takové argumenty, že prostě jaká je to věc, jak se to domysle zaháčkůvává. Čiže já jsem vám ještě zapomněl říci, že jak se jeden démon v různých lidech projeví. Čiže v jednom člověku se projeví, že pije, v jednom člověku, že má deprese a v jinom člověku se projeví ten samý démon například tím, že sportuje. Sportuje. S velkou vášní, s velkou prostě sportuje a říká, já to mám tak. Já to mám tak. To znamená, přijde to na něho a prostě sportuje. Sportuje. Úspěšně. Cítí se lépe, když sportuje. Když nesportuje, necítí se dobře. Otázka je, či byl člověk tak stvořen, aby se cítil dobře, když sportuje. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Lebo já nemluvím o... Chápete? Víte si to představit úplně svobodného člověka, který nesoudí sám sebe v tom, cokoliv by dělal. To znamená, že víte, kolik lidí stráví dneska času s tím, že okecávají jídlo, že či je zdravé, nezdravé, místo toho, aby řekli, že páne, haleluja, děkuji ti za toto jídlo, haleluja, amen, chutná mi, haleluja. To je zdravé a lépek obsahuje a kolik a slyšela jsem a že toto je. Ne. Slyším, že a pivo je prostě úžasný, má B vitamínu a nevím co a je dobré na ledviny. Haleluja. Děkuji ti, pane, za pivo. Haleluja. Amen. Potom vejca, fantastický, prostě dobrý nacevný systém, žádný cholesterol, blbost, na oči, na zrak, prostě vejce tak, že prostě začneš o toho ostřeji vidět. Hned si natvrdo 4 uvařím na mě jako s ním, haleluja. Šťastný, ne? A děkuji ti, pane, za vejca, haleluja. Margarín, dobrý, rostliny, tuky, one, omega, haleluja, tak ať je dobrý margarín. Maslo ještě lepší, haleluja. Fidorka, Ečka obsahuje, anebo co však nic smrtonostného mi... Děkuji ti, pane, za Fidorku, prostě, děkuji ti za Fidorku. A toto obsahuje tolik procent kalorií a toto, tak prostě jsme one, vidím zmrzlinu a teď jsem chtěl nějaký protein a neměl jsem, tak jsem v Cezareji řekl, že pane, děkuji ti za tuto zmrzlinu, dej tak, že když ji s ním, jako kdyby jsem čistý protein snědl, amen. A oni se na mě dívali, že to nemyslíš vážně, jako že ty si ze zmrzliny uděláš protein jen tak, že se pomodlíš, že to je zbura. Ne, oni by rádi o tom mluví, a to je hodně kalorií a cukru. No tak ne, tak se procházej po pláži, prostě on. Ne, však jsi slobodný. Bible říká, máme slobodu jíst a nejíst.
A podle mě, kdo používá prostě výraz, že to je zdravé, že prostě, že dám ti zdravý koláč, já prostě démony v tom hned cítím. Jaký zdravý koláč? Jaký zdravý koláč? Zdravý koláč, čo on byl na EKG, anebo prostě... Zdravý koláč. A říkám, tak je zdravý a neříkaj chorý, lebo to by blbě vypadali, že? Říkaj nezdravý. Že je v tom politická korektnost, že neřekne, že pane, vy lžete, ale vy říkáte nepravdu. To je politicky korektný. Čiže tento koláč je nezdravý. Jako chceš říct, že je chorý? Ne, je nezdravý. A tento je prostě zdravý. Tak přeneste se o 200 let a řekni, že toto je zdravý. Co na tebe dívají, jako jak zdravý? Co má prostě, jo ne, chřipku, osýpky nebo... Tak řekněte, když někdo řekne, že ale to je nezdravé a lidé si myslí, že to je normální říkat, že to je normální a teď začnou o tom mluvit, tak to porovnejte s tím, že já ten koláč řeknu, že haleluja, bože, já když ten koláč vidím, já tě chválím a děkuji ti zaň a rád by sem, aby mi dal to, co potřebuji. Já si myslím, že proteiny, tak mi dej z ty šlehačky proteiny, haleluja. A písmo říká, že když ve víře cokoliv byste řekli, budete to mít. Čiže ty můžeš sníst klidně prostě slaninu jako mrkev. Chápete? Čiže co je v těch hlavách těch myslí, když Bible říká, že budete mít cokoliv byste řekli. Tak věřit tomuto a říct si, že děkuji ti, pane, za tento milý, chutný, zdravý koláčik, ale já to nepožívám zdravý, protože jak je zdravý, musí být nějaký nezdravý. Potraviny nejsou ani zdravé, ani nezdravé. Bible říká o tom, co člověk jí, dokonce ani ne potraviny. To člověk takové slovo myslí, že potraviny. Potrava. Tak všech Bible říká, že křesťané nemají, že potraviny a už vůbec nezdravé a nezdravé. Křesťané co mají podle Bible? Četli jste? Pokrm je v písmu, anebo dokonce, že to, co se jí. To, co se jí. No. Čiže chápete, my jsme tak svobodní, že co já vím, co to je, ale prostě jí se to. Prostě něco, co se jí. A co se jí? Co křesťané jedí? Odpověď je všechno. S děkováním, co se přijímá, tak prostě je dobré, užitečné. Poslouchejte, ne všechno normální, zdravé, všechno. Všechno. Radiátor, kdyby si snědl. Proč nezníš radiátor? Nemáš na to zuby, to je jediný důvod. Kdyby měl na to zuby, tak minimálně jako 3-4 lety by ho jedl. Demonizovaní lidé, víte, že někdy cítí, že potřebují železo, tak jedí prostě železo. Ale my, když nemám takovou potřebu, tak nejím radiátor. Ne? Ale všechno, co se jí, prostě normálně sním, anebo když to nechci sníst z nějakého důvodu, tak to nesním prostě z takového, že nemám svobodu prostě tělesnou. No tak dobře, tak já například něco nesním, ale je rozdíl z duchovného hlediska, když se to týká mysle. Chápeš? To znamená, že když se to týká mysle, když to nesníš. To znamená, že ti mysl v tom brání, lenže ty máš stejnou mysl ti nebrání v tom sníst slaninu anebo cokoliv. Ale co tomu brání? Že něco se tam nastěhovalo, že něco je zdravé. To znamená, člověk to má v sobě, že přijímá něco nezdravé, něco choré nebo něco škodlivé.
A všimněte si, že v posledních dobách, co se říká, prostě, že to je čistá demonizace. To znamená, demonizují normálně jídlo, demonizují myšlenky lidí, demonizují prostě ten stav. A Bůh říká, že poslouchej, když jíš, tak proč s děkováním se každé jídlo posvěcuje? Lebo ako náhle začneš děkovat, tak začneš mluvit, dáváš najevo, že Pán je s tebou. A tím, že je s tebou, tak jsou vyhánění démoni. Lebo za nemocemi stojí démoni, protože Bible říká, že Bůh má tu moc, aby fyzicky tě ochránil. To znamená, že nic smrtonosného ti neuškodí. To znamená, když je něco tak agresivní, že evidentně hmotně uškodzuje, tak Bůh má i tu moc neutralizovat i to, aj kdyby si kyselinu vypil. To znamená, že ví podržet aj tu prostě rozpor fyzicky, natož ten duchovný, to znamená, že všechno, co se přijímá s děkováním, čiže děkováním dávám najevo to, co Ježíš pro nás vydobil, že Immanuel, Bůh je s námi a řekl, já pošlu jiného utěšitele a bude vám to užitečné. Bratři a sestry, Ježíš Kristus před 2000 lety zemřel na kříži, vstál z mrtvých, aby o 2000 let byla na nás duchovní ochrana, která nás chrání před démonickými silami, či už by se do nás nastěhovali před naším splozením, či už by se nastěhovali do nás po sjezení něčeho, či už by se do nás nastěhovali po přijatí nějakého názoru. A když my s děkováním přijímáme jakýkoliv pokrm, co se jí, když vyvyšujeme Ježíše Krista, když se naplňujeme svatým duchem, když vynakládáme sílu teď, aby mě naplnil svatý duch, tak věřím a mám vnitřní svědectví uvnitř sebe, že mě Pán osvobodzuje, anebo že mě drží v svobodě. To znamená, že já mám tento životní pocit. Cítím se skvěle, fantasticky. A ak se už více skvěle, fantasticky cítit nemůžu, z dvou důvodů, že svobodnější nemůžu být, jako jsem, a větší míru svatého ducha nemůžu mít, jako mám, že to je absolutní, tak se mám nejlépe, jak se můžu mít. Zdá se mi to, že lépe se nemůžu mít. Ale zase jsem chytrý, moudrý a připouštím, že můžu mít nějaký démony v sobě. A ak, tak ať mě Pán osvobodí, já se cítím ještě lépe. A na druhé straně vím, že ještě více svatého ducha můžu přijmout. Lebo u Boha je všechno možné. To znamená, že můžu říci, že není to nuda, že jsem si zvyknul, jsem mi tak perfektně, a můžu si mít ještě lépe. A chodím v těle, to znamená, mám zjevení svatého ducha, teda cítím a vím, jsem to slyšel teď v zhromaždění, že démoni se chtějí vrátit. Vím, že člověk stárne, a vím, že protiváha síla je pomazání a moc svatého ducha, které byly na Ježíši. Míra svatého ducha na Ježíši byla taková, že když někdo otnul ucho Petr Malchusovi, tak Ježíš vzal ucho, prostě mu ho přiložil na zpátek a hned mu zrostlo. Tak jaká uzdravující síla, jaká regenerace? Bez stehu. Jak to Malchusovi prostě fungovalo? Jak mu to prostě ucho zregeneruje? Jaké obrovské pomazání? Tak když je toto v Biblii, tak je to může být více. Teda ten projev, chápete, proč lidé různé divné pocity zažívají, ak nejsou démoni? Ak jsou démoni, tak zažívají různé divné pocity, ale ak je svatý duch, ak je naplný, ak je s námi Immanuel, tak Bible říká, že království Boží je spravedlnost, pokoj a radost. To znamená, že lidé normálně si zvykli na to, že řeknou, že je mi šoufl. Ale když jeden člověk prostě by někde přišel rozradostěný, aby by řekl, že já se mám tak dobře. Co si ty blbneš, anebo co? Já se mám tak dobře, já ti to musím říct. Davide, já se mám tak dobře. Haleluja. Teď jsem taky šťastný. No a David, no. Já se tě ptám, říkáš to? Říkáš to normálně běžně? Že sám od sebe, ne, že se tě někdo zeptá, jo? Normálně sám od sebe, a ne, že říkáš, ale že se projevuješ.
Například dítě je tak chráněno před, to dostalo tak málo rán, že se raduje. Například někde jde a prostě ještě tam není a stojí před autobusem a prostě... Postav se, je tam s kamarádem, je šťastný, ne? Je soustředěný na to, že někam jdou, jo? Ne? A paní učitelka říká, nedělej to pěkně, stojte pěkně demonizovaně. Ukazňuje je, nechce, aby dělali to, že dospělí toto dělají? Nedělají. Já na konferenci jsem přišel za bratrem a jsme řešili, a že má nějaký zdravotný problém. A řešili jsme politiku, něco evropskou a jak se to měnilo a jak byl ten Juncker. A já se ho ptám, že či zná toho Junckera... Jak jsem zakoktal mě ten vtip o tom koktávem napadnu. Junckera. Tak či ho zná, že když se on s těmi politiky potkával, tak víte, jak se zdravil s něma. On přišel a že takhle ho čapnu. Jo, takhle, viděli jste ho? Na one. A on stále, já jsem ho takhle čapnul a říkám, že z toho jsme prošli, že má nějaké zdravotné problémy, tak se pomodlím za tebe, ne? A že tak jako Juncker chytá ty, tak já takhle položím na tebe ruky a takhle jsem ho prostě čapnul. Jo, ty, jo, takhle. A on takhle stál a říká, že no, bratře, jsi nějaký haptický. Jsi nějaký haptický. Ano, hapticky je, že se prostě dotýkáš, že? Všimněte si, jak lidé to prostě nemají rádi, jo? Jo? Kým jsou malé děti, tak prostě normálně, one, malých dětí se one dotýkáš, že? Já svého... Že? Prostě hladíš je, prostě... Já pasky ho prostě hladím... A mám velkou radost, tak mu dělám, ty, jo? Že? To je tak jako k malému dítěti, ale dospělému budeš takhle, že? Dej mi pusu, pasky, mu říkám, jo? A jsem haptický, ne? Ruku mu držím, že prostě mám ho rád, ne? Prostě je můj syn. A teď... si představ, že v jakém světě žijou dospělí lidé a potom přijde člověk do zhromaždění a řekne, že pane, dotkni se mě. Dotkni se mě, pane. Že... Slyšeli jste to je křesťanský normální modlitba, že pane, dotkni. A že, a jak chceš, aby se tě dotknul? Pásky mu někdy takhle prostě tento one. Ten, boltec mu chytám, tento ucho. Je, taky ono. Chceš, aby se tě pán dotknul? Co on nemá rád? Nemá rád? Ani ty nemůžeš, jo? Víš? Já můžu pod pomazáním, víš? Ale jenom pod silným pomazáním. Já... Obejmi mě, pane. Pane, prosím tě, obejmi, drž mě v náručí, pane. Ve mě, pane, do náručí. Ale dej, já dnes spadnu, pane, jo. Co děláš, pane? Chtě,
Chtěli byste, aby se vás pán dotknul? A jako chceš, aby se ti dotknul? Jakože tak symbolicky takhle? A nebo by ti tak čapnul jako Juncker? A ty! Silně! Tak já vidím v písmu, že pán je haptický, že? Tam pán furt to v rukou prostě, on se dotýká, že? Furt, že? A říká, že křesťané budou haptický, že budou klas ruce, jo? A už tam démoni, že a na ženu, a kde, kde? Však má stejnou hlavu, normálně na hlavu, klid! Víš, a má muže, a muže, muž se ženy dotknout. Á. No, nevím, ale člověk člověka se může. Ne? A chcete řešit, či muž ženy se může dotknout, to je dotanečný, nebo jaké... ale v církvi normálně není ani muž, ani žena, takže normálně se... Prostě svatým způsobem dotýkají specifickým haptickým skládaním rukou různými. Hocov žena a muž rozdílí mají dostatek místa na sobě, aby se mohli prostě dotýkat rukou. Nejenom prostě, že...